Hlavní téma, který vlastně vymyslel tak trochu Hans a já jsem mu s tím přišel docela na ránu, tak jsme si řekli, že uděláme takovej clash Mercedes versus BMW. Je to něco jako když ti čivaba p***á nohu, no tak prostě se otočíš a necháš jí jako, neskopáváš to, že jo. Takže takhle koukám na ten rozhovor. 380 000 miligramů kofeinu. No vole, tohleto srdce, to je nesmrtelný. Si pamatuju, jak jsem volal doktorovi s tím, že mi občas netluče srdce. A jestli to mám vyřešit, že... Chceme oznámit, že 6.3. budeme dělat náš první livestream. Ano. Takže při našem štěstí se tak po 5 minutách vypne. Ve čtvrtek jeden první závod na Red Bull Ringu. Krom zajímavý první ceny, kterou já ještě upřesním, tak za další místa tam máme třeba... Jenom v rychlosti naťukneme tu F1, že se tam dějou brutální věci v tom testování a je to téma, kterému se budeme v průběhu našich dílů jako věnovat. Ty lidi, takovýhle věci sledujte, ty vole, neskrolujte na Instagramu, vole, po píčinách. Nečumte na nás, koukejte na tohle. Přesně, nekoukejte, ale tohle je fakt jako super, ty jo. No já, když jsem jezdil tou Pragovkou, tou Praga Bohemia. Dneska nastala jako historický moment. Hans přišel se svým vlastním počítačem. Hans určitě bude vědět, o čem mluvím. Výškové omezení v Ústí. Ty vole. To nám pověz. Viděl jsem to u tebe na Instači.